Ahojky všichni, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to tady bude druhý vlog. A v tomhle vlogu vám tady řeknu spoustu nových informací. Takže začnu teda novým členem rodinky hovíků. A to je tento hovík. Nový hovík jménem Sky Black. Takhle vypadá, je teda černý s takhle dlouhatánskou lisinkou. Ještě konec na čumák. Jo, takhle. Miláček. No a v budoucí době by k nám měl přibýt i takovýmto provedením akorát bílý. Takže uvidíme, jak to teda bude. Doufám, že přibude k nám co nejdřív, ale mohl, tento týden bych se mohla na ně pustit, takže uvidíme. Uvidíme, jak to nakonec bude. Takže, teď to mám mail, asi byste se ptali proč. Protože jsem jí předělávala uši, kvůli tomu, že ona se celá předělávala, byla velmi tlustá, takže jsme ji celou přešívali s mamkou, no a tak jsem jí musela přidat i uši, protože uši byly opravdu hodně hrozný a teď jsou fakt nádherný, takže ještě takovou. Tohle jsem vám potřeba říct. No a teď je to trochu pro mě horší a pro vás úplně nevím, protože jste mě sem nikdy nic nepsali a taky tady mám hrozně malou sledovanou prostě tady na videích. Mám tady 16, 17 odběratelů, nějak tak. Takže prostě tady není velká aktivita, ale to mě nevadí, jako chápu to, že každý mě nechce sledovat. No a protože mi není ještě 18, to jste se si jakože všimli, tak YouTube mi vlastně jak kdyby blokuje videa. Tím pádem vy se nemůžete na ty videa podívat. A to mě hrozně mrzí, takže vy vlastně jste neviděli ty tři videa, které jsem vydala. Takže bude to teda tak, že já vám budu vydávat videa. Bohužel budu muset mít vyplý komentáře, vyplý stahování, sdílení nebo něco takového, co to tam je. Přesně nevím, ale tak nějak. Je mi to hrozně líto, ale bohužel prostě tak a to po mně YouTube chce. Takže já se tohle pokusím udělat, pokud to nebude fungovat, tak prostě nevím. Tak prostě tohle si budu muset zničit. A nebo se prostě na YouTube neukazovat svůj obličej nebo prostě nějak takhle. A to je teda všechno ještě takhle k těm komentářům. Budu mít teda vyplý, pokud budete mít na mě nějakoukoliv otázku, mě úplně jenom jakou, prostě když se mě ptejte, tak na Instagramu, na TikToku můžete prostě. Takže to je teda všechno k komentářům. A jinak, minulý týden, protože je pondělí, točím to v pondělí. A já jsem byla celý týden od neděle do pátka jsem byla teď na táboře koňským. Takže teď vám sem dám video. Ano, vím, že to není nějaký jako úžasný, ale tohleto to už bylo úplně v pátek, takže tam vlastně baví, co jsem si všechno nacvičila a na co jsem si dala fakt pozor. Já vím, že se tam hodně jako taková prohlá, hodně jako vohla, takže to je trochu horší, ale to zkusím ještě dopilovat. A proč o tom táboře mluvím? Tak mluvím o něm kvůli tomu, že v září, 9. září, budu mít narozeně. Nebudu vám říkat, kolik mu je, ale můžu vám říct, že mám narozeně. Budu mít daný věk, jakoby kterým budu moc jet, nebo budu moc se účastnit klubu, který je tady kousek od nás. Hrozně se tato těším, takže pokud se tam fakt dostanu, tak budu moc jezdit třeba na závody tady prostě po východních Čechách. Bude to fakt, mega se na to těším, pokud se mi fakt tohleto podaří, protože já bych řekla, že jezdím docela dobře, když jako vím, že ne, jezdím úplně jako profesionál, ale se svým ježděním jsem spokojená. Takže by to pak znamenalo, že by třeba bylo tady menší ta aktivita s hobíkama a nevím, jestli by byla aktivita s koňma, že živýma. No, takže těžko říct teda. Takže jsem to tady chtěla jen tak jako říct, abyste to v tom viděli trošičku, ale nebojte se ještě do konce prázdnin. Dobře. 3 týdny, ale jako může něco za to stihnout. Teď budu celý týden doma, takže bych měla možnost vám něco natočit. Já jsem plánovala vám
jakože weekly vlog, ale to se nějak nezdařilo, takže nakonec jsem vám ho ani nenatočila. No a já si myslím, že k těmhle informacím to všechno stačí a když tak, jestli se na něco ještě vzpomenu, co jsem vám chtěla říct, tak vám ještě v průběhu videa řeknu. No ale já si teďka tady musím jít uklidit trochu pokoj, protože tady je hrozný bordel a ještě se musím jít, rozčesat vlasy. Jako jo, je 10 hodin a já ještě stále nejsem hotová, ale jako to neřešte. Měla jsem tady i větší bordel, jako, ale musím říct, že už je to tady docela uklizený. Takže já už mám uklizeno, mám rozčesaný i vlasy. Ještě bych vám tady chtěla ukázat, tuto knížku jsme na táboře dostali. Já ono už jsem všimou rozečtenou. Hrozně mě zajímá a je strašně zajímavá, upřímně, jako je o koni. Jmenuje se Rozhodující závod. To vypadá, je fakt superová. Můžu jenom doporučit, jako já jsem na kolikátý, na třetí kapitole. A jako už se tam z toho tolik jakoby zajímavých věcích, jo. Já vám tady nebudu říkat, o čem to je. Tady vzadu to je napsaný, o čem to vlastně je. A jenom takhle jsem vám chtěla říct, že takováhle krásná knížka, takže pokud hledáte nějakou eskou knížku, třeba většinu, jestli teda máte rádi knihy, tak tuhletu knížku vám opravdu můžu doporučit. Je moc hezká a tady koukám, píšou, že stojí 180 korun, takže to není nějaký drahý, jo, 7 euro. Takže tak. Takhle. Má tam teda i více těch knížek. Víte? My jsme ještě měli na výběr tohle ztracený v bouřce. Tady tuhle tu knížku jsem ještě mohla mít a mně se líbá tady ta, protože jako Rozhodující závod, jenom ten název už se mi hrozně líbil. To se vám tady chtěla tak jako trochu říct. A taky je tu novinka, jestli nechám vás to uhádnout. Jestli si to aspoň teda můžete si to myslet, protože vím, že prostě do komentářů psát už nemůžete. Ale zkuste hádat, co tady bylo, nebo jestli tam nic nebylo, nebo prostě tak. No a já se jdu postavit asi překážky. Tam bude jedna, tamhle bude druhá, je to kolečko. Tam to není vidět. Ale tamhle, jak je taková ta hromada, jo, máme rozhodný vazen, ale to neřešte. Tady, jak je ta hromada, tak tadyhle vlastně pod tou střechou, tady to prostě, jak je ta střecha, tak to není vidět. Tam bude dvojskok. A pak je tadyhle ještě takový ten... Je tam možná vidět kousíček? Není. Tak nic, no. Tak ještě pak vlastně tadyhle bude takhle. Na terase bude. A určitě budu pak ještě skákat přes trampolínu. To je asi všechno, ještě někde tam vzadu bude něco. Mě je hotová Lori taky. Larino. To se mohl hodit i bičík. Tak tady mám ještě Skyblacka, kterýho asi dneska ani brát nebudu. Takže Skyblack je tady takhle v tom boxu, neřešte tady tenhle ten bordel, to je prostě, když přejdete od babičky, jste líní si to tady povězit na ty moje dva vyšáky. Tak to položím, zatím jsem ještě to musím pak předělat. Takže já si teda teďka tady hobíky nechám tady. A půjdu asi ven, nebo už se možná vezmu. Ještě určitě tu sirku si musím vzít, ale už asi vezmu ven. A pak tam rovnou přestavím překrážky a půjdeme skákat. Jinak 10:30, myslím si, že do 12 máme času dost. Víte. Vezmu tu šírku. Mám teda tu šírku. Já si prostě na ní musela sednout. Tak se potom vrátím. Takže vás tady takhle zbavím z Loryho. Mám trošičku takhle udělat čáru přes rozpočet. Takže uvidíme, jak dneska to bude teda. Protože jako mám 2 hodiny na to, abych ukradila králíka. A byla tady teda hodinu venku. A ještě plus bych se měla naučit angličtinu, na kterou teda vůbec nemám čas. Ale opravdu vůbec. Takže uvidíme, jak to teda bude. Nebudu tady mlet, tak to zase video není tak mlet, jak tady melu, prostě věřím, že vás to taky nezajímá. A budu radši dělat trénink.
Když mám tady na to chvíličku čas, takže tam je teda jedna překážka, tady je druhá. Teď tady vidíte ten dvojskok. Tady je teda tato, takže ještě ten bičík. Tam je teda tamhle cesta. A pak ještě tam za bazénem je jedna. To je teda všechno, ještě tady teda bude skákat tady přes tohle nahoru a pak zase dolů. Takže máme rozježděno trošku a budeme moci skákat. Lore je teda dneska pěkně rychle teda. Víte, Lorine, jsme i včera měli trénink, něco podobného jsme měli. A jako včera byl docela takový línej, že dost i schazoval. Za to mi byla teda fakt hodná a skákala výborně. Ani jednu překážku neschodila, takže to byla super včera. Uvidíme, jaká dneska bude. Máme úplně povalenou otěž. Teď tady ještě si dám pár koleček. A budeme zase na co hádat a budeme skákat. Summer nights, all aligned, as we drown in the moonlight, we collide in plain sight, yeah, I know we'll be alright. And we come alive, we run the night with strangers. Cause in the end we're all familiar faces. We young and wild, enjoy the ride, we made it. We made it. I don't need no sleep, cause I'm already dreaming. Already dreaming. Say you'll never leave, because I love the feeling. I love the feeling. Find myself. Já jsem tak zase ozývám, já jsem byla asi před půl hodinou, jsem se šla zase domů, stala jsem jen u mají vývodu a vyčistit králíka. Takže to jsem teda už udělala a dneska ještě jsem se teda dala jednou. Je to ten parkour, který tady mám postavený, dám ho pak i s Mirinkou. Mirinku teprve teď půjdu s ní, jsem teď odradila Lorina. Už jsem tady jen tak kroku, aby byl trochu uvolněný, protože my zhruba hodinu, dvě hodiny odjíždíme. Tady jsem se na táboře nechala nabíječku. Já moc ho, takže musím k ní pak dojet. No, takže musíme trochu pohnout. Lary ho teda už se za chvilku nechám, protože už je fakt úplně přijde mi hodně uvolněný. Krásně dává hlavičku dolů, takže to se dožila tak ukazuju, tak to mě skoro vidět. Už má tady hezky hlavu dolů, takže je to úplně úžasné. Takže jedu na mínce. Kráčíme si to tu. To je takhle nádherná. Moje miláček. Dnes zkusím si s ní teď trochu rozpohybovat zase na stejném místě jako byla Lory. A zkusím si teď snižovat překážky, aby to neměla teda vysoký. Jedinou támhle tu překážku nejspíš skákat nebude. Tu vyběhnutí na trampolínu a sedehnutí a tohle vedle i tu velikánskou. Protože jdu nevím, jak bych mě zmenšila, takže skákat nebudu. Teď jdem na to. This feeling inside my bones,
It goes electric, wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Takže už jsem přišla, Minku i Loryho jsem dneska hezky projela. Musím říct, že jsou hodně ukývaly dneska hodně. Máte tady dvě videa. Viděli jste, jak jsme dělali parkour. Máte tam i, jak jsme se rozcvičovali. A spoustu takových věcí. Já jsem hrozně zemlala, jak jsem hrozně udýchaná, ale prostě to běhání. Teď mám samo vedře úplně, úplně, úplně hrozný. A měla bych asi šetřit cíle. Dneska jedu pomalu 40 kiláků na kole, takže uvidíme, vidíme, jak to zvládnu. Jinak, já si jde teď naobědvat. Máme oběd. Vychází to v 4 hodin. No, ježiš. Tam stejně nevidíte, že? No, je prostě 12:20, pomalu půl jedný, takže my budeme někdy o půl druhý, bychom měli už vyjet, jako abychom to všechno stihli. Zastavit dohromady tam i na zpátek, že jo, bude těch 40 kiláků nejspíš, nebo 35 až 40, myslím, že tak nějak. A ta cesta bude trvat aspoň 3 hodiny, takže uvidíme. Doufám, že to bude rychlejší. Takže já jsem hrozně omlouvám, že jsem se vám už včera neozvala, ale jak jsem říkala, tak jsme jeli dohromady 36 km a 3,5 hodiny jsme jeli dohromady. Hruza. Já jsem vůbec pak neměla, my jsme přijeli někdy o 6:30 večer a vůbec jsem neměla náladu na to vám něco ještě točit, nějaký závěr prostě tohle toho videa. Takže se vám teď ozývám tady. Penkule je. Takže jsem myslela, že dneska budu něco dělat, nic jsem nešla dělat. Byli jsme jenom u babičky. Tady máte, předtím jste mě viděli jedno video. A to je vlastně všechno. Takže s tím videem mám. Takže vám teda chci říct, že teda tohle video to bylo všechno. Asi už tady stejně natáčet nebudu. A mám v plánu vám tento týden natáčet My Day, takže uvidíme, jak to dopadne. Asi to bude buď středa nebo čtvrtek, ještě uvidím, ale to znamená, že středa je zítra. A středa je vlastně poslední den, kdy já vlastně budu mít jakoby volno. Nebo volno, jak by se to dalo říct, volno. Budu jsem se točit tak jako tak. Ale jakože ještě teď nebude brat. No, tak je tak. Takže mějte se hezky, doufám, že si užíváte ještě zbytek prázdnin. Jako já. Proč ty prázdniny jsou tyhle takhle hrozně deštivý? Jako fakt nebyl jediný jeden týden, který by fakt byl opravdu teplo? Ne, nebyl. Vždycky do toho musel začít lejt. No nic, no. Mějte se hezky a ahoj!